I když to na začátku dubna příliš nevypadá, tak se snad blíží jaro. A to je doba, kdy se příroda probouzí. Hned jak se teploty vyšplhají v noci nad nulu, tak začnou migrovat žáby. Každý rok jich přitom 10 000 umírají pod koly automobilů. Tak ten pohlavní pud žene žáby po stovkách prostě do toho rybníka a prostě na té silnici najdou 100% smrt. Právě rybníky a mokřiny jsou ideálním místem pro žabí rozmnožování. Celou zimu přežili ve svých zimovištích. Tady zimují, vlastně část populace zimuje tady v polích, část v lese a část i v té louce zahrabaná. Ochránci přírody se každý rok snaží žáby zachránit. Kolem silnic stavějí zábrany, které živočichy svedou do speciálních kbelíků, aby je mohli lidé přenést přes silnici. Dobrý počasí, když se teplota, noční teplota pohybuje nad těmi 5-6 stupni Celsia, ideálně je, když přes den nebo i samozřejmě v noci, když lehce prší, tak ta zvířata mají prostě tendenci táhnout k vodě. A když počasí vyjde, tak se žáby přenášejí opravdu ve velkém. To v tandemu nahoře, to je sameček, to pod tím, to krásný veliký, to je samice. Předpokládám, že těmhle těm zvířatům samici může být kolem 40 let. V době migrace žab tráví ochránci zvířat u silnic desítky hodin. Musí sem jezdit i několikrát za noc.